cheers, cheers, cheers. To all and things Brexit. Yes. And to all the voters back home that gave us this platform to speak for the left behind areas that have been so ignored. Brexbox. Ježiši, mkud. Ono to nejde moc vyslovit, jak už název napovídá, to Brex znamená Brexit a box. Box je vlastně jako krabice. Ale to je jedno, prosím vás, je to kanál na YouTube, který se jmenuje Brexbox a který, prosím vás, teďkon už skoro to bude týden a něco, odstartovala Brexit Party. Prostě se rozhodli, že už nějak moc nevěří médiím a že si to chtějí všechno dělat sami a chtěli si udělat novou televizi. Takže si udělali televizi, každý týden zatím mají pořád, kde vlastně sedí, já nevím, 3-4 jejich zástupci, kteří jsou v Evropském parlamentu, které tam teďko poslali Britové v dubnu. Teda ale se omlouvám, v květnu, dubnu ta strana odstartovala. Takže šupky dubky dělají prostě jednoduše takový pořad, takže kde si prostě povídají, vypráví vám, co a jak zažili v Evropském parlamentu, novinky z Brexit Party, ale dělají to takovým tím způsobem, já bych řekla, panelovou diskuzí, kdy se vlastně povídají mezi sebou, jeden z nich to vede. Brexit Party má docela výhodu, protože se k ní, věřte, nevěřte, docela dost novinářů do ní vstoupilo. A což si myslím, že je docela taky zajímavá zpráva, první vysílání vedl Dr. David Bull a další vlastně, oba byly třeba Martin Daphne, oba jsou vlastně novináři, kteří komentují velice často dění v mainstreamových médiích, na Channel 5 a podobně. A teď vlastně přitáhnou diváky Brexit Party. Brexit Party prostě udělala velmi dobrý tah, takže vlastně se posunula najednou do toho mainstreamu, což je strašně zvláštní. To, že donedávna, jak víte, Nigel Farage byl vnímán jako nějaký podivín pravicovej. A najednou díky tomu teda, že se otevřela té levici a že z toho udělali takovou jako myšmaš stranu, tak což mimochodem jsem si všimla, že se snaží po jeho stopách obdobně, no já ho nebudu podezírat, že to je po stopách, když myslím si, že tatínek panu Václavu Klausovi juniorovi přivezl z Británie nějaké malé typy. Before we welcome President Klaus to the stage, it's fantastic to have him with us. Let's just see him in action on the video. He was born during the Nazi occupation. He lived during the communist regime. He fought against the EU in order to defend his people and democracy. Brexit Party je posunuta. Bohužel obětovala Tommyho Robinsona kvůli tomu, protože se potřebovala odpoutat vlastně od toho, že by byla protimuslimská, protože tím pádem už by je prostě nedali do médií. Bohužel, jak se mě někteří ptáte, co se teď děje kolem Tommyho Robinsona, tak je to pravda. Já se vám pokusím k tomu ještě něco třeba říct, co se teda konkrétně teď děje kolem toho. Mě osobně to prostě vadí, protože já to považuji všechno za potírání svobody projevu a to si myslím prostě, že jak to říct, že se dostáváme někam, kam si myslím, že bychom se dostávat vůbec neměli. Tam to jsme byli prostě za nacistů, za Rakousko-Uherska, za Sovětského svazu, prostě to jsou vždycky takový impéria, kdy prostě jsou popíraný lidi, kteří říkají něco, co není v tom hlavním směru. A teď jsme v tom v rámci Evropské unie a Británie v tomhle smyslu dokonce někdy i předbíhá Evropskou unii. Tady jako ty pravidla jsou taky hodně podivně nastavený. Tady je to sice daný tím, aby se ty lidi nepotloukly, jako ty různý rasy. Je tady strašně moc různých jako národů, ale i ras. Jo. Jenom třeba lidi z Afriky, těch národů a kmenů, těch lidí, co sem přišli, tak i ti by byli schopni se třeba i mezi sebou jako potlouct, kdybyste je nechali. Takže je pravda, že to je důvod, proč je tady taková vysoká politická korektnost, ale prostě myslím si, že se to už trošku jimklo z rukou a už to není ono. No nic, nebudu. Tohle to mělo být, prosím vás, to je taková odmlka, já jsem jenom chtěla říct Brexit Party, prosím vás, už tam má druhý video. Já vám to tam všecko dám, ať se můžete jenom tak podívat. Myslím si, že to je zajímavý, že každá strana by měla mít svý videa. Myslím si, že něco podobného dělá Tomi Okamura, ten to dělá díky tomu, že měl jeho blog, tak ten má myslím, nějakou svoji tu. Pak si myslím, že je pár takových poslanců, myslím, že Tomáš Zdechovský, což je taky důvod, proč se dostal znovu do parlamentu evropského, ten má zase svůj sloupek, ten má svůj blog, pak má vlastně Václav Klaus junior, že ten má svůj každý
týden, já to říct pro komentář vlastně, že myslím na novinkách. A myslím si, že pár těch to jako pochopilo, ti, co mají svůj blog, tak nejlepší, prosím vás, je Jiří Ovčáček, ten má svůj blog i Twitter, je to známý, jo. Ale ten není politik, tak to nemůžu nemu komentovat, ale to je jako teda, to mě baví, musím říct, ten mě baví nejvíc. Ten mě baví, hlavně ho obdivuju teda, jak se drží, protože teda ten to schytává nejen za Miloše Zemana, ale dokonce i za Andreje Babiše. Myslím si, že by mu Andrej Babiš měl poslat půlku toho, co dává tomu, jak se jmenuje ten pan Prchal, co mu dělá kampaň, myslím si, že by měl vyměnit. I kdyby se podělil s Milošem Zemanem o Jiřího Ovčáčka, tak si myslím, že by pořád jako dělal, ušetřili by peníze a dostal by podle mě možná i lepší, a jak to říct, služby. Ještě prosím vás, Trikolora, já na vás prosím vás apeluju, Trikolora, potřebujete svůj YouTube kanál. Držím vám všem palce, mějte se hezký den z Londýna, přeje jako obvykle Janina z Londýna. Hezký den.